Vodník. Na to pole nad jezerem seděl vodník pod večerem. Sviť, měsíčku, sviť, ať mi šije niť. Šiju, šiju si botičky do sucha i do vodičky. Sviť, měsíčku, sviť, ať mi šije niť. Dnes je čtvrtek, zítra pátek. Šiju, šiju si kabátek, sviť měsíčku, sviť, ať mi šije niť. Zelené šaty, bodky rudé, zítra moje svatba bude. Sviť měsíčku, sviť, ať mi šije niť. Ráno raníčko pana vstala, prádlo si v uzel zavázala. Půjdu, matičko, k jezeru, šátečky sobě vyperu. Ach, nechoď, nechoď na jezero, zůstaň dnes doma, moje dcero. Já měla zlý té noci sen, nechoď, dceruško, k vodě ven. Perly jsem tobě vybírala, bíle jsem tebe oblíkala, v sukničku jako z vodních pěn. Nechoď, dceruško, k vodě ven. Bílé šatičky smutek tají, v perlách se slzy ukrývají. A pátek nešťastný jeden, nechoď, dceruško, k vodě ven. Nemá dceruška, nemá stání, k jezeru vždy, co spohání, k jezeru vždy, co snutí, nic doma, nic jí pochutí. První šáteček namočila, tu se s ní lávka prolomila a po mladičké dívčině zavířilo se v hlubině. Vyvalily se vlny z dola, roztáhnuly se v šírá kola. A na to pole podleskal, zelený mužík zatleskal. Neveselý, truchlivý jsou ty vodní kraje, kde si v trávě pod leknínem rybka s rybkou hraje. Tu slunečko nezahřívá, větřík nezavěje, chladno, ticho, jako žel v srdci bez naděje. Neveseli, truchlivy jsou ty kraje vodní, v poloutmě a v polousvětle mine tu den pod ní. Dvůr vodníků prostraný, bohatství v něm dosti, však bez děky jen se v něm zastavují hosti. A kdo jednou v křišťálovou bránu jeho vkročí, sotva ho kdy uhlédají jeho milých oči. Vodník sedí mezi vraty, spravuje své sítě. A ženuška jeho mladá chová malé dítě. Hajej, dadej, mé děťátko, můj bezděčný synu, ty se na mě usmíváš. Já žalostí hynu. Ty radostně vypínáš ke mně ručky obě a já bych se rač viděla tam na zemi v hrobě.
tam na zemi za kostelem u Černého kříže, aby má matička zlatá měla ke mně blíže. Hajej, dadej, synku můj, můj malý vodníčku, kterak nemám vzpomínati smutná na matičku. Starala se ubohá, komu vdám ne, komu, však ani se nenadála, vybila mne z domu. Vdala jsem se, vdala již, ale byly chyby. Starosvati, černí raci a drůžičky, ryby. A můj muž, Bůh politují, mokře chodí v suše a ve vodě pod hrnéčky střádá lidské duše. Hajej, dadej, můj synáčku, zelenými vlásky. Nevdala se tvá matička ve příbytek lásky. Obluzena, polapena v ošemetné sítě, nemá žádné zde radosti, leč tebe, mé dítě. Co to zpíváš, ženo má? Nechci toho zpěvu. Tvoje píseň proklatá popouzí mne k hněvu. Nic nespívej, ženo má. V těle žluč mi kine. Sic učiním rybou tebe jako mnohé jiné. Nehněvej se. Nehněvej, vodníku, můj muži. Neměj za zlé rozdrcené, zahozené růži. Mladosti mé jaríště přelomil si v půli a nic si mi po tu dobu neučinil kvůli. Stokrát jsem tě prosila, přimlouvala sladce, bys mi načas na kratičký dovolil k mé matce. Stokrát jsem tě prosila, v slzí toku mnohém, bych ještě naposledy mohla dát ti s Bohem. Stokrát jsem tě prosila, na kolena klekla, ale kůra srdce tvého ničím neobměkla. Nehněvej se, nehněvej, vodníku můj pane, anebo se rozhněvej, co díš, ať se stane. A chceš-li mne rybou míti, abych byla němá, učiň rač kamenem, jenž paměti nemá. Učiň mě rač kamenem bez mysli a citu, by mi věčně žel nebylo slunečního svitu. Rád bych, ženo, rád bych já věřil tvému slovu, ale rybka v šírém moři, kdo jí lapí znovu? Nezbraňoval bych ti já k matce tvojí chůze, ale liché mysli ženské obávám se tůze. Nuže, dovolím ti já, dovolím ti z důli, však poroučím, ať mi věrně splníš moji vůli. Neobímej matky své, ani duše jiné. Sic pozemská tvoje láska s nezemskou se mine. Neobímej nikoho z rána do večera. Před klekáním pak se zase vrátiš do jezera. Od klekání do klekání dávám lhůtu tobě, avšak mi tu na jistotu zůstavíš to robě.
Jaké by to bylo bez slunéčka podletí? Jaké bylo by shledání bez vroucího obětí? A když dcera v dlouhém čase matku svou obejme zase, aj kdo může za zlé míti laskavému dítěti. Celý den se v pláči těší s matkou žena z jezera. S Bohem, matičko má zlatá. Ach, bojím se večera. Neboj se, má duše drahá. Nic se neboj toho vraha. Nedopustím, by tě v moci měla vodní příšera. Přišel večer. Muž zelený chodí venku po dvoře. Dveře klínem zastrčeny. Matka s dcerou v komoře. Neboj se, má drahá duše. Nic ti neuškodí v suše. Vrah jezerní nemá k tobě žádné moci nahoře. Když klekání odzvonili, buch, buch, venku na dveře. Potiž domů, ženo moje, nemám ještě večeře. Vary od našeho prahu, vary pryč ty lstivý vrahu, a co dřív si večeříval, večer zase v jezeře. O půlnoci, buch, buch, zase na ty dveře zpupřelé. Potiž domů, ženo moje, pojď mi ustlat postele. Vary od našeho prahu, vary pryč ty lstivý vrahu, a kdo tobě prve stlával, ať ti zase ustele. A po třetí, buch, buch, zase, když se šeřil ranní svit. Pojď už domů, ženo moje, dítě pláče, dej mu pít. Ach, matičko, muka, muka, pro děťátko srdce puká. Matko má, matičko zlatá, nech mne zase jít. Nikam nechoď, dcero moje, zradu kuje vodní vrah. Ať péči máš o dítě, mě o tebe větší strach. Vary vrahu do jezera, nikam nesmí moje dcera. A pláče-li tvé děťátko, přines je sem, na náš práh. Na jezeře bouře hučí, v bouři dítě naříká. Nářek ostře bodá v duši, potom náhle zaniká. Ach, matičko, běda, běda, tím pláče mi krev usedá. Matko má, matičko zlatá, strachuji se vodní. Něco padlo. Pode dveřmi mok se jeví krvavý. A když stará otevřela, kdo leknutí vypraví? Dvě věci tu v krvi leží, mráz po těle hrůzou běží. Dětská hlava bez tělíčka a tělíčko bez hlavy.